Že přijíždí s jiným číslem, je to 13. Tomáš Enke samozřejmě je všestranný jezdec, který umí zajet skvělé rally, ale umí zajet taky ve Formuli 1 a v dalších sériích, jako je třeba série Le Mans, kde zaznamenal řadu kvalitních výsledků. Takže Tomáš Enke na rally Krkonoše určitě bude zase někde hodně v popředí výsledkové listiny. Jede se zajímavým autem, je to sice Mitsubishi, které jste tady viděli dvakrát ve stranách, ale tady to je na první pohled. Yeah.